Jo? Ty jsi mi snědl to černý maso, co jsem tady měl? Nic jsem ti nesnědl to černý maso, ty vole, už je v nicotě. Hej, na mě spadl strom! Na mě spadl strom! Co? Na mě spadl strom? To je debil! Pojď mi, co to bylo? Problémeček. Chceš pomoct? To jsi udělal ty? Ne, já jsem vyloženě ty vole hledal svoje maso.